Čauždo, vítám tě u dnešního videa a dneska se podíváme na plynové odstřelovací pušky. Jdeme na to. Plynové střelovačky fungují na bázi stlačeného plynu zásobníků. K údržbě můžu říct jenom jediné, promazávejte pohyblivé části. Cena se pohybuje od nějakých 8 000 až po 20 000 korun. Asi nejčastější variantou tak je právě SVD Dragunov. Po případě jsou tady možnosti i klasičtějších odstřelovacích pušek. Konkrétně tato má kapacitu na 14 ran, ale kompenzuje to zase docela velkým prostorem na plyn. Výhodou této odstřelovačky je, že ji nemusíte natahovat až do krajní pozice, stačí, aby se kulička dostala do hop-up komory. Za mě jsou tyto zbraně poměrně nevšední a popravdě asi bych si ji ani nevybrala. Jak už jsem zmínila, kapacita zásobníku je velmi omezená, takže to bych počítala jako mínus. A dalším mínusem je rozhodně cena. Takže jaký je můj názor na tuto variantu? Upřímně, být vámi, bych koupila právě možnost HPA platformy, ale o té si něco řekneme v příštím díle. Ve chvíli, kdy vydávám toto video, jsem na Protektoru. Možná z toho bude video, možná ne. Uvidíme, jak se tam podaří propašovat a nějak rozumně umístit kamera v rámci LARPu. Nezapomeňte na like, odběr, komentář. Po případě, pokud se vám video nelíbilo, s něčím nesouhlasíte, tak dejte dislike a napište mi důvod do komentářů. Díky za vaši pozornost, zatím se mějte a čau!